Zúčastněte si setkání třídy O4 po 100 letech. Nazdar Božka! No ahoj Andělko, ahoj! No to jsme se tu sešli jenom my dvě, jo? To víš, to už je doba. No tak poklabusíme, ne? O životě, učitelích a tak. Pamatuješ si na paní mistrové? Jo, ty nám dali. Chceš bony? Bony chceš? Chcete bony? Nějaký bony? Bony nějaký? Ani ten bony. Potřebujete nějaký bony? Nechcete bony? Chcete bony? A co teprve paní Barboříková na němčinu, ten její krásný smích. No co pak, kde jí je asi konec? Und diese Biene, die ich meine, nennt sich Maja. Kleine, freche, schlaue Biene Maja. Maja fliegt durch ihre Welt, zeigt uns das, was ihr gefällt. No ježiš, já mám nějaký hlad, v tom žaludku mi kručí, dáme si něco k jídlu? No já bych si dala, ale cholesterol mě trápí, nemůžu jíst těžký tuky, znáš to? No to nás přece naučila paní Linhartová, naše zboží znalka. A proto říkám dál, je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Kdy závěr plála, člověk vyšel z mála, hlas měl jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska, aby šála za nocí. To je naprosto důležité, abych byla šťastná. Ty máš krásnou fialovou halenku a ten šáteček bílej k tomu. Ježiš, děkuju, jsem si taky vyhrála ráno. No jo, to už je jako naše ředitelka, paní Beníšková, ta byla taky vždycky krásně sladěná. Jo. A pamatuješ si naši učitelku na ekonomiku, paní Sladkou? Ta byla přece sladká od hlavy až k patě. Máš recht, Andělko. Mám, tak svět mi radosti chystá a v kramflecích jsem si jistá. Když se načančám, když se načančám, když se načančám. A co teprve paní Sedláčková na účetnictví? Ta přišla do třídy, kamennej výraz, tvářila se vážně a stejně se na nás celou hodinu usmívala. Jo, ta je prostě nejlepší. Jsi prostě nejlepší, ozdoba přístřeší. Jsi prostě nejlepší, lepší než já. A co naši tělocvikáři, na ty bychom zapomněli? Paní Minaříková a pan Konečný, ty nás ale prohnali. No taky se podívej, jaký mám ještě svaly! To je branej den. Tu je vítr, ale všichni jdeme ven. To je branej den, to je branej den. Šmounu jdu ven, já i tačka šmoula v Kanadách. To je branej den, šmoulu. A co naše češtinářka, paní Bašná, to byla jako podle mě nejskvělejší učitelka a byla teda hodně spravedlivá. Tak, u ní nemělo cenu přemlouvat jí ne, 5 ne.
prosím pětku ne. Ne, pětku ne, pěda jsem ztracený, táta se rozlobí, zas budu trestaný. 10 deka, 20 deka, to jsou naši prodavači z bufetu. Vanilkovou lambádu, čokoládovou lambádu, dala bych si hned. A to ještě musím připomenout, že tam byly nejlevnější párky v Rohliku na jihu Čech. Jo, a naše matikářka, paní Kálelová, jak nám vždycky brala ty křížovky. Po večerech doma určitě luštila. Jo, jo. Promovaní inženýři, sinus, kosinus, deskriptiva, promovaní inženýři. Kdo je to inženýr, ať s námi zpívá, promovaní inženýři. Jej, a pamatuješ si paní Trávničkovou na angličtinu? How do you do? Je, a co to vlastně znamená? How do you do? The things that you do, no one I know could ever keep up with you. How do you do? Did it ever make sense to you to say bye, bye, bye? Jo, a náš Pepík Vodáků, třídní učitel, zlatý člověk, nejzlatější. Jo, Bůh ví, kde bychom teď byli, kdyby jsme ho tehdy neměli. Teďka mám pohodlíčko, ovšem moc si ho neužiju, protože pořád chvátám. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Ne, nesnídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím. Promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. A taky nesmíme zapomenout na učitele, který nás nedoprovodili k maturitě, ale taky nás učili. Paní Homoláčová, Paní Hlavínová, paní Jirásková, pan Mareš, paní Šustrová a také zástupkyně naše. Nám se daří, děkujeme za oddání, jak se daří vám. Nám to klape, děkujeme za oddání, jak to klape vám. jo, to jsme si krásně popovídali, viď? No skvěle, doufám, že se ale ještě někdy uvidíme. Mně už to totiž taky klepe na vrátka. Ale prosím tě, vždyť jsme ještě čupr báby. Tak, tohle bylo poslední zvonění třídy O4. My vám chceme strašně moc poděkovat, všem spolužákům hodně štěstí, ať se vám tady daří, no a učitelům strašně moc děkujeme a pevné nervy. Ahoj!